Tak, a blížíme se k našemu prvnímu pozorovacímu stanovišti. Měla by tam být chvělá indicie. A hlavní průzkumník se tam půjde podívat. Zcela jistě. Nehledě na svůj stav, se vrhne do největšího nebezpečí. Teď musíme projít přes minová pole. Jsme tu absolutně nechránění před nepřátelskou palbou. Musíme plížením a plazením vpřed. K zemi! Tak. Je to naprosto bezpečný a krytý výškový bunkr. A máma leze. Oni jsou ty šprsle daleko od sebe. A máma leze. Mám tady i vítězný žezlo. Jo. A teď tady budu vládnout já. Teď se z toho stal můj les. Budem tady chovat Staffordy. A další les dobijeme tamhle tím směrem. Jakým? Tamhle tím. Ty se sedeš na můj trůn? Já se sedu na tvůj trůn, nevadí. Čeho? Já nevím, že se mu spadne. Bože jo. Tady se dávají 200-kilový myslivci. Já jsem 200-kilová těhule. Teď se to úplně... To je ještě horší než bastr na Matějský. A zadarmo. A zadarmo. Hej, Stafforde. Stafforde. My jsme nahoře. Mám pušku! Ty máš ale kládu. Střelím tamhle tu šišku nahoře. Kterou? Tamhle tu. Jo, tak. Podívej. Hezky. Hezky. Hezky.